Was ist, Jacobi? Was soll das? Solange er sich in der Türkei aufhält, beschützt ihn von Papen. Heute fährt er durch Prag. Er ist auf der Durchreise nach Berlin. Um 21.10 Uhr wird er auf dem Hauptbahnhof sein. Sie fahren nach Prag. Das Schicksal der Abwehr liegt in Ihrer Hand. Horst muss schweigen. Sie bezahlen seine Flucht oder seinen Tod. An sich ist Heydrich ein unglücklicher Mensch. Wo er hinkommt, um Ordnung zu schaffen, wird er gehasst. In Deutschland, in Norwegen, in Holland und jetzt auch in Prag. Weil er ein ganz gemeiner Henker ist. Er ist kaum 2 Monate in Böhmen und schon hat er über 1000 Menschen hinrichten lassen. Das ist es eben. Przyjestem i karty skupiny słowa EI. Přivezl jsem rozkaz z Londýna. Až se nám udělá slušnější počasí, odstartují první skokany. Skupina Silver A je dávno připravena. Mají protektorátní legitimace na jméno Sedlák, Tolar a Toušek. Rádiostanici, protektorátní peníze a zbraně. Předložte mi ještě tréninková hlášení celého kurzu z posledních dnů. Velmi dospěchám. Politi několik skupin za sebou. Co tak najednou? Nevím, ale pro nás je to dobrý. Hoši jsou nervózní, dlouhý čekání jenom škodí. Jaké budou mít doma úkoly? Různý. Navázání styku s domácím odbojem, rádiové spojení s námi, sabotáže. Podívejte se na tohle. Připravte návrh na 2 muže. Čeká je zvláštní úkol. Poletí bez vysílačky, ale musí být dobře vyzbrojeni. Pistole, stengany, bomby. Zkrátka bystří, rychlí a hlavně pohotoví střelci. Budou se jmenovat skupina Antropoid a poletí se Silver A. Dole na ulici hlídají naši lidé. Jsou ozbrojení. Ven z domu se nikdo nedostane pro případ, že byste nebyli. Co? Pravdoví parašutisti? Dobrý večer. Promiňte. To je Zdeněk. Já jsem Ota. Mám taky svoje zvyky, když dovolíte. Es gibt eine Legende. Wer diese Krone unberechtigterweise aufsetzt, wird in einem Jahr sterben. Sind Sie abergläubisch? Hat es Ihnen gefallen, Herr Admiral? Ausgezeichnet. Tak co? Nezdá se vám něco? Je vám jasný, co přijde po atentátu? Naše prestiž ve světě stoupne. Co je to? Budou se mstít? Zatýkat? Opravovat. Myslel jste na to? Myslel. Ale je válka a my bojujeme. A nikdo z nás nemá právo na ústup.
Es fühlt sich glücklich, dass er zufälligerweise dort auch etwas zu erledigen habe. Wie nett von dem Admiral. Ich sage Ihnen, Jacobi, das war sein letzter Trick. Nicht er, sondern ich werde den Führer vor die Entscheidung stellen. Dnes, 27. května, asi 10 hodin 30 minut, byl spáchán atentát na zastupujícího říšského protektora a generála policie SS Obergruppenführera Reinharda Heydricha. MG1 Richtung Kirchenfenster, Feuer frei!